Pane, nehledají tě tvoji zbrojnoši? Co? Máš zaplacený daně, Ulíři? Nemáš, viď? Ani na příští rok ne. Tak víš co? Už zaplatíš, nebo půjdeš do želez. Pěkně odplácíš dobro. Když jsi v louži, tak slibuješ. A když tě někdo vytáhne, ať už tě tady nevidím. Nejmilostivější princezno. Teď tě mám. A 100 rukátů bude mít. Zbrojnoši! Kde jste kdo ustál Romů? Zbrojnoši! Tak ty, takhle ty vydři duchu, že jsem tě v noci nepoznal. To víš, pro sebe zlaťáky, pro chudáky bídu, pro mě vězení, ty chytráku. Pomoc! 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 Chyťte je, hlupáci! Chyťte je!